Duš vážení, já vám chci udělat takový náhled, co všechno je na mém YouTube a nebo co bylo, a nebo čím jsem si prošel a co jsem všechno vytvořil. Já vím, že to asi nedá. Že to asi nedá prostě na všechno, ale nevadí. Takže abyste nezapomněli, že není jenom to, že toho je fakt strašně moc, budu to snímat takhle, jak vidíte, přes plochu. No a to je tak všechno, takže sledujte, já budu překlikávat tady a pak to změním, posunu. Tak jo. Je toho strašně moc, já tady teďka čistím. Dokonce tohle máte třeba jako triko, tohle zase někdy použiju. PUBG nemůžu streamovat, protože nesnímá to, jak bych chtěl, je to rozpixlovaný, strašně funguje to, ale je to na prd. Dokonce máte i náhled, z čeho jsem to vytvořil. Jo. Tohle už je nějaký starý. Mě jsem se strašně bavil, ale je to superová hra. Takže moc drahá. Něco jako Age of Empires. Tenhle ten stream moc dobře nevyšel. Další triko na mém e-shopu. Sniper Elite zas někdy bude. Že se nemusíte bát, že by nebylo. Všechno, co je černý, tak to je většinou tričko, jo? A kromě tohohle. Tohle je na hudbu. Myslíte, že by to bylo docela fajn jako triko? A tady to zavřem. Hunting time. Něco už jsem promazal. Tohle nevyšlo, chtěl jsem, protože byla tam možnost, abych vlastně mohl hrát s váma. Vy byste se připojili, tím pádem já bych to nastavil, že někdo bude mít zbraň, nebo že tam budou pánvičky a udělal by se takovej fight. Nemělo to úspěch. Resident Evil. A Klárko, jo, to si vzpomínám, to bylo dobrý. Tohle bylo taky fajn. Mobilní hra. Hodinka a kousek. A tohle přišlo docela dost lidí, i když to není moc veliký. Neměl jsem z čeho udělat náhled. Takže to bylo složitější. Vypadá to jako tetování. Je to dělaný v PicArtu. Tohle je zase klasicky Vánoce. Roblox, tam pár her bylo, že se starým. U tohohle to bylo volně ke stažení, originálka, někde ji mám na disku, snad ji někdy najdu, říkal jsem, že se někdy k tomu vrátím. Je to původní Resident jakoby, ale remake sedmičky prostě. To je taky dobrá hra. Picard, taky v Picardu. Franta. Není to po pořadě, ok, cement. Jo, ale je Isolation. Moc se lidí nevidělo. Tohle jsem chtěl streamovat, ale nakonec jsem to nestreamoval. Udělal jsem jenom náhleďák. Trapas, to je hudba a najdete ji na mém channelu. Všechno, co je vidět, nebo můžete najít na mém merči, nebo jinde, prostě na mém channelu, na YouTube, na Twitchi, na Facebooku. The Be Daylight,
tohle je nepoužitý screen, chtěl jsem původně vystreamovat, udělat double hru, ale je to těžký, já vám to vysvětlovat zatím nebudu jak. Jo, tady máte můj merch. Pokud chcete, tak si tam něco zakupte jako na památku, kdyby náhodou už jsem nikdy placka. Flashpoint Dragon, to bylo hrozný. Jo. No, to je tady z tohohle, to je všechno. Sem. Jo. Dá se to zvětšit. Jo, tak. King Kong. Tam je problém zase s ovládáním. Nedokážu zvednout pilíř kvůli tomu, že je rozharašený ovládání. Taková jen tak ze srandy dělaná skladba, nebo prank na vás. Tohle nedávno, 5 hodin jsem to streamoval, nikdo na to skoro nepřišel, škoda. Nejvíc lidí jsem měl, no lidí, entit, to jsem měl ve hře. Hrajete tam za George, ale za Koula, já nevím. Málo z vás vidělo tento stream. Jo, poslední, největší, epický konec, když vám selže prst. Bezdomová, taky dobrý, super. Předposlední stream. Demo mělo docela úspěch. Unplays. Hell Summer. Battlefield. PUBG. To. Business Tour, taky zajímavý stream, byli jsme tam ve 4. Nový logo, skladba, jsem na mém druhém channelu nebo na Soundcloudu, jo, kdybyste náhodou nevěděli. A znovu a lépe, úplně čistý stream, než se zaseklo, zase se rozbilo ovládání. Starý logo, ne, úplně starý. Tohle bylo docela zajímavý taky. Včerejší stream. Sekání obrazu, jo, to je informačka, tam byste se měli na to podívat. Co dělalo jeden čas YouTube s kodováním, protože oni předělávají celý YouTube. Teďka už jak máte starý studio a stream a tak už nastavení streamu, živého přenosu, tak už to tam vůbec není. První stream, myslím s Fortnitem, to se tam nakonec ukázalo v tom náhledu, nevím proč. Ty víc, taky slušný stream. Nepoužil jsem, jestli se nepletu. Tady je ukázka, jak by to mělo vypadat. Projekty ve 3D malování. Zajímavý stream, potrápil jsem se tam, fajn, super, tohle jsem si udělal, ale použil jsem to jenom párkrát na streamu. Prolog, suprový. Teďka vlastně update na prolog, Die Young, a jsem zvědavý, co v tom bude. Můj nový náhled na celou hru, k tomu se taky dostanu. Noční můra, včerejší, jen tak ze srandy dělaná skladba, pak tady je ještě jedna. Duma bych rád dotočil, ale je strašně rozpixlovaný, nedokážu to nastavit, protože tam je více faktorů, jako dokážu to nastavit, ale je tam více faktorů, tak je to těžší. Zábavný stream. K tomu se taky chci vrátit. Bitva vlastně na planetách. Jo, vesmírný lodě a tak. Tak, Blood. Incode je adventura, superová adventura, akorát, že mě tam prostě jedna součástka, že jsem tam měl sehnat transformátor nebo něco takového, tak jsem se nedostal. A moje mapa, to je ta první. Slušnej stream. Jen tak ovdalovač, to je jako schválně napsaný ovladač. A tohle moc lidi nechodili. Já se ani asi nedivím, i když jsem to tam hardil.
A tamhle byl, to byl challenge. Testovní stream na 4K, nakonec by to nepropustilo, takže za to se vám omlouvám, ne já, ale mělo by se omluvit streamovat, měla by se omluvit streamovací služba, Zvuk, OK, Crazy, Grimot, HD, uhodni, co maluju, Gita, je. Jdeme online, na to konec na to Bad Gun nepřišel, protože neměl čas. Roleplay. Oni tam mě odhalili. Heavy Rain, třetí pár. Demo Heavy Rainu. Pěkná kvalita, nikdo to neviděl celou tu sérii live. Jo, škoda. Tohle dobrá, občas se stávalo, že to blblo. Zajímavá hra, něco jako Brawl Stars, ale lepší. Hrajete tady ve více lidech, myslím 3 na 3. Dobrý stream taky. A tohle jsem fakt hrdý. Jo. Palen. No, tam musím zabít tady toho potvoráka. Tohle taky nikdo nepřišel. Tohle mělo docela úspěch. Memoranda, tu taky musím někdy odstreamovat. Další Adventure, hodně dobrá. Metro, tam to zlobilo. Za to vám děkuju, tam bylo trošku víc lidí. A jsem se cíl ztracen, ono tam je zvracen, já jsem se zase uklik. Battle Auta. Jo. Pěkný taky. Ve více lidech. Samostatně je to těžší, musíte čekat, než vlastně se tam připojíte. Kdyby byla celá parta, nebo prostě chtěli byste hrát u toho, u tady ty hry. Nemám svý auto, tak by to nebylo vůbec špatný. Nemáte náhled, tak jsem to... Český autoři, zahrajte si to, je to na mobilu. World War Heroes je myslím taky česká hra. Beyond, to dobrý díl. Zase rozhodně doporučuji podívat se na celou sérii Rime. Tohle jsem nestihl. EA demo prostě. Jo, těšil jsem se na to, je to podle, částečně podle filmu z 80. let. A tady to se nezdařilo, tohle se taky moc nezdařilo, StarCraft stream a trošku Spider-Man. Samozřejmě jedu bez upgradeu, Spider-Man a Amazing. Talon. Na to se chystám. Tekken, ten dopad docela dobře. První zkušenost. Nic moc hra. Ve více lidech dobrý, ale jinak ne. Ale tady máme toho bosse. To je poslední zatím stream. Uprava kolem a všude, na to přišlo pár lidí, jinak probouzím server, nebo tak nějak to je, tak za to vám fakt děkuju. Taky další adventure, na tenhle stream přišlo hodně lidí. Hodně zajímavá otázka, měli byste se spíš i změna pravidel a tak, já jsem se tam akorát uklik o jeden měsíc, což se vám velice omlouvám. Ale nevím, co je. Jo, spadba. No a různý bordel. Tady se mi třeba například moc nepoved náhled. To vypnu. Jdeme online. Tohle máme i co? Je. To příběhovku. Potrat času, to znamená, že až se k tomu zase vrátím a budu moct, pokud se budu moct dostat k tomu, jsou
staré hry, které jsou na diskách, musím opravit přes program a pak je můžete pro vás streamovat, anebo v těch, na kterých jsem třeba v Originu zapomněl. Warfare Hero, hodně dobrá hra na to, že to je mobil. No to je všechno, takže vážení, doufám, že jste to viděli všeco a já se s váma loučím a díky moc.